co jsme viděli. Haleluja, tady Ježíš faši. Ježíš faši. Co jsme viděli dneska? Ježíš aši a v akci. Takže my, když jsme, ještě než jsme zastavili vlastně u Žanety u baráku, tak už jsme potkali jednoho člověka, kterýho nám Bůh poslal do cesty a modlili jsme se za něj. Tě pomáli. My jsme dorazili a ani jsme nezastavili a člověk byl během 5 minut spasený. Takže to je úžasný, co Ježíš prostě připravil. Pak jsme šli dál, šli jsme do ulic a co jsme viděli... Toho pána. Ty jsi se vlastně modlila za toho pána, ty měl bolesti zad rovnou na místě a co se stalo? No, pána boleli záda a říkal, že to prostě nepomůže, že to není možný a... Položila jsem na něj ruku, pomodlila jsem se krátce za bolest a pán se tam kroutil pořád, nemohl věřit, že prostě, že to funguje a je uzdravený. Amen. Potom ten zub ještě řekni, ty ses taky modlila. Přišel klučina, že ho bolí zub, že ho bolí hodně zub a tak jsem se pomodlila, ať ta bolest odejde a přestalo to v tu chvíli. Máme to i natočený na videu, potom nějaký, ty ses modlil za ten bok. Jo, za ten bok, takže pán taky říkal, že ta bolest hned odešla. A potom jsme vlastně vyrazili tam za roh a tam byly dvě takové dámy a zprvu to vypadalo, že to bude rychlovka, že nás nepustí ani ke slovu. Ta jedna potom odešla, ale ta druhá uvěřila a šla si sednout, byla taková ostýchavá, měla jednu nohu o 2 cm kratší než tu druhou a tak jsme se modlili. Noha jí dorostla, Žaneta se za ní modlila, tak jsme to viděli na vlastní oči, jak to 2 cm dorostlo a potom prostě, jak se jí změnila tvář, jak začala zářit. Jasně, najednou. Ano, najednou prostě viděla, že je to pravda. Byla taká ostýchavá, takže to nechtěla to natočit, ale tak vám to říkáme, že se to stalo, že jsme to zažili. Mm-hmm. Že Bůh super, co ty? Ty ses taky modlila, jaký jsou tvoje dojmy? Pěkný, nepopsatelný. Za vysoký tlak, pak za ty nohy, jak dorůstaly. Úžasný bylo, když si potkala tu paní a ona vlastně nemohla dejchat. Ona šla do kopce. Tohle řekni, to je fakt dobrý, to je dobrý svědectví, co Ježíš udělal. Šli jsme na náměstí a potkali jsme paní, zeptali jsme si, co jí bolí, co jí tíží a ona řekla, že nemůže moc dýchat. Tak my jsme se za ní pomodlili a hned jsme se jí nemuseli ptát, jestli je to už lepší a sama hned říkala, že už může dýchat a že už je to dobrý. Tak máme videa, určitě nějaký videa uvidíte na YouTube a já se jenom pozdravím, pojďte všichni sem a řekneme ahoj. Pojďte sem taky k nám, ať máme s váma to. Takže ahoj z Aše a těšíme se na vás příště. Ahoj! Ahoj, Ježíš je král. Amen. Amen.